tak to nebude, no, nebude to tak nevyrovnané, když tam taky budeme mít někoho. No to je lehčí, my jsme těžší. Mých 90 kg, tak... Wow! Tohle lepí dobře. Tak to je úžasné. Kolik to má G? Nevím. Takže myslím, že... To je sakra zná, to je to. To je rozdíl mezi performance a to. Takže ještě uděláme to, že se otočíme a zastavíme vedle sebe. A ještě jednou zpátky. Kolik kilovat tam teče teď? Tak to bylo šílený. Ty, ale já jsem... Uděláme to na zpátky, ale jenom do nějakých 120, abychom to tam s rezervou ubrzdili. A právě, udělám to tak, že budu se na vás dívat, jakmile uvidím, že se pohnete, tak se pohnu já, jo? Aspoň, no ne, udělejte to tak, že normálně se pohnete, mi to stačí, to nevadí. Aspoň uvidíte, jestli vás dojedu nebo ne, jo? Taky mají tak, jo? Ano. Takže, moment.